Čau lidi, jak vidíte, hraju tohle hru, ale to už hrát nebudu. Zahrám totiž jinou hru s názvem Zombie Hunters Online. To je velmi dobrá hra. Tak to se nám spazím tam furt to spamilo, takže jako dobrá hra docela. Tam tak 7 z 10. No, bla bla bla. Nějaký keci furt tomu světí, nemůžeme ani pořádně zahrát, to je boha. Si mogu upravovat, to fakt. No. Vám to bohužel vyhodí, protože teď vidíte tohle. Omlouvám se, že vidíte tohle. Tak podíváme se sem, jo. Se tam podíváme. No hele, hra se načítá, to je super. Ještě musím mluvit, že to vidíte tam tohle. Totiž trošičku řekl what the fuck? Se bojím. Bojím, spíš se měju. Tam třeba, já nevím, jo. Tak jdeme hrát. Takže tohle jsme my jako začátečníky. Začátečníci. Fakt takové jdeme, už nám mluvit, jo. Hele. Dobrý den. Dobrý večer. Pepci. Co dáte si snad koktejl? Nezbraně. Ne, asi ne. Asi. No to fakt jsem mohl čekat. Ale fakt mohl čekat. Ne. Jestli umřu, tak bych říct, že jsem nenáviděl. No vlastně, jo. Moje mamka mi dělá koláče. Koláče. Fuj. Nechci mě, fuj. Bum. Konec srandy. No, dlouho teda budou ještě. No. Než vyleze, umřu, jak už dlouho natáčíme, děláme. No, 4 minuty. 6 minutách to zabalím. No.
Promiňte, že neslyšíte, mám špatný mikrák, ale fakt neslyšíte, to si vydržíte. Ne, určitě to vydržíte. Oh, man. Dement, já chci menta. Co? Dement. A chci to. A já viděla, že Antka, chci to. Co to není? No, počkejte, fakt, a World of Tanks. Ty vole, co nevím. Tak on hraje World of Tanks. Furt. On to má i ikonu World of... já už myslela, že tam vlezu. No. Ne, to jsem prdel, co? Když tady v té hře umřu, tak no. To by bylo snad, no přesně, to by bylo pro dnešek vše. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, pokud se vám nelíbilo, tak zanechte dislike. No spíš ten like, no a taky nějaký ten odběr, no tak čau.